Vydržte, pane Morávek! Klid, Bohoušku! Počkej, ještě se opaříš, prosím tě, běž dál. Sakra. Totiž, dobrý den. Dobrý den. Čí si čočky lačná kočka, číhám hůří slačně očka, však se kočka čočky dočka. Kde je zase klíč od strojovny? Co klíč? Já potřebuji bys mě natáhl na balkóně šňůry. Morávek visí ve výtahu. Morávek! Tak ho nech vyset. Kdo ti to dá? To je pro vás, paníko. Děkuji. Přes veškeré úspěchy, a nebylo jich málo, jsem nucen konstatovat, že musíme dále hledat nové rezervy. A to zejména v racionalizaci výroby a v kvalitě výrobků pro export. A právě touto problematikou se bude zabývat nové pracoviště GS05, jehož vedením byl pověřen soudruh Novák. Tohle je nějaký život? 18 let honění a nikde nic? Eli, jak to nic? Teď mi přece zvýšej plat. O 200, vy? Nebo o 3? Víš, co všechno mají lidi v našem věku, jenže to se dělá úplně jinak. Já jsem si všechno promyslela. V kadeřnictví dávám výpověď. A zákaznice si vyberu sama. Ha? To víš, že jo. No ne, počkej, tak abys věděl, ode dneška to beru do ruky já. Prosím tě, vzpamatuj se, dokud je čas. Copak nechápeš, že je to trestný? Víš, kolik jsem dala na knížku? Co nám bude platná knížka, když nás zavřou? A kolik pak si našetřil ty? Za těch půl roku. A já ti říkám, že z kvartýru kadeřnictví dělat nebudeš. A já ti říkám... A nebudeš. Ale on má pravdu, děvenko. Kdo musí brát zákaznice, nemůžete. No, mezi námi ta vaše výpověď v podniku, to byla taky hloupost. Vždyť ztrácíte nároky na nemocensku a na penzi. Jenomže každý zaměstnání máte od do. A na to já nemám čas. To chce najít něco šikovného, ale hlavně musíte mít razítko v občance. Ježíš, to je nádher. To je překrásný. Překrásný. No, to je stříbrná Fátma, víte? Aha.
Dala jsem jí stranu, kdyby náhodou někdo ze známých. Nádherný. No víte, jak to dám do výlohy, tak je hned pryč. Můžu vás poprosit? Ano, jistě, pojďte, pojďte. A vy byste, paní Kunešová, věděla o nějakém šikovném místě? No, nějaké ty známosti přece ještě mám. A takhle si představujete hospodaření s devizovými prostředky? Proč jste nechali vyškolit 5 mechaniků u firmy IDS, když je teď pověřujete jinými úkoly? Co, atypická zakázka? Tu mašinu jsme vážený soudruhu dovezli za 80 000 dolarů. A to nemluvím o ceně uživatelských programů. Instalace vám trvala o 3 měsíce díl. A já se vás ptám, kdo provede autonomní oživení počítače? A kdy? To v příštím čtvrtletí? No, to je ohromný. Erich pracoval v zahraničním obchodě a pořád o tom mluví. Mně už to jde na nervy. Však přijďte někdy, ať si panové popovídají. A váš pan manžel už v zahraničním obchodě nepracuje? To víte, reorganizace. Ano, jistě. Ale všechno zlý pro něco dobrý. Hrajete minigolf? Jistě, ano. Mohli byste přijít třeba v pátek? To záleží na vás. Já bych vám to potom samozřejmě vynahradila jinak. To nic. Já jenom zavolám Erichovi, jestli se mu to hodí. Umíte stříhat také psy? Prosím, psy? Jistě, když budete potřebovat, jistě. Kde pracuje? Tempochronu. No tak, ať přijdou. Ahoj. Tak a víc už opravdu dělat nemůžu, dokud nebudou hotoví truhláři a čelovníci, pane vedoucí. No a kde jsou? No, truhláři jsou na obědě a čelovníci ještě nepřišli. Dovolíte, pane kolego? Dobrý den. Dobrý den. Děkuji. Já děkuji. Měli zrovna hovězí. Nemám tašku. Snad by vám ty nákupy mohl obstarat někdo jiný. Zastáváte přece určité postavení. Odborník jako jste vy by se neměl tolik rozptylovat starostmi o domácnost. Zvlášť, když teď existují na to určité služby. Jistě. A teď prosím řekněte našim hostům, že bych jim rád ukázal něco velmi zajímavého. Kde ten Šiško? Já nevím. And in addition, Mr. Růžička wish to demonstrate you something very interesting. No prosím, tady ho máme. Tak to je vedoucí našeho výzkumu. The chief of development. Docent Šiška. Mr. Director. Nezapomeň, že v zahraničním obchodě nemáš vůbec žádný zkušenosti. Někdo ti musí pomoct. A taková konexe, ta není k zahození. Já potřebuju klid a čas na svou práci. Pak přinesu domů tolik, že se obejdeme bez těch tvých melouchů a konexí. Karle, ty tě to podá dokola. Ale ta utíká. Koupil jsi něco k pití? Nebudu už chodit nakupovat. Jak říkáme takové veličině, Mašková? Veličině, která je stálá, to znamená, že se nemění v průběhu funkce, říkáme konstanta. Kam se tak fintíš? Máš rande, co? Ne, něco mnohem důležitějšího. Tak ty si myslíš, že jsem blbec? Prosím tě, nepřeháněj. Jenom pochop, že už nemáme tolik času, aby jsme zahazovali svý šance. A co, když neumím hrát minigolf? Tak to seš celej ty. Já taky neumím stříhat psy. Ale učím se to. Dobrý den. Tak tati, ahoj. Ahoj. Kdy přijdeš? 8. Dobrý den, já jsem vyčichlo mladší. Dědeček nám zůstal viset. To já jsem prozradila, že vy jedinej tady umíte zacházet s výtahem. Asi fix. Já jsem snad na světě jedinej. Už jde. A je to ona? Jasně.
Teda takovouhle přijímací komisi ještě nezažila. Kdo bude předseda? Bohouš. No jasně, má přece kravatu. Neblbněte, kluci, ona to je fakt dobrá holka. Hele, já zapomněl, jak se váže uzel. Kuby kula kury kuba kuna ku pokuto kuce ku mě kula v kuhu kubě kuklí kučku na kuš tam ku při kušla kupa kuní kuma kuma kuby kula kuliku. Páni kaviček. Ahoj. Teda to je form. No žádné formy, fakt potřebujem konferenciérku. Tak běž. A vy jste kdo? Miroslava Nováková. Nahlas artikulujte, prosím vás. Nováková Miroslava! A připravila jste si co? Juli. Tak prosím. Jeď moje štědrost bezměrná jak moře. A láska moje též tak hluboká. Čím víc rozdávám, tím víc mám. Cit. Láskou bohatší než výmluvností, je hrdý na svou podstatu, ne na ozdoby. Ti jsou žebráci, kdož mohou své jmění spočítat. Spokojený? Fáro to je. Tady bydlej? Jo. V tomhle sanatoriu? Pořád ještě nevěřím, že nám to říká, pane. Taky jsi to mohl nechat umejt, co si o nás pomyslej. No co? Že máme nový auták a nestačili jsme ho nechat umejt. Ukaž. To víte, konkurence je dneska veliká. A šanci má jenom světová technická špička, samozřejmě rozumná cena. Ale naše KD10 je špička, pane inženýre. Prosím? Kódové dálkové dorozumívací zařízení. Teď ho dokonce prověřujeme novým počítačem, IDS. To by byla pro zahraniční klienty záruka. A co byste ode mě potřeboval? Seriózního zahraničního zájemce. No tak já už v oboru nepracuju, ale samozřejmě nějaký ty styky ještě mám. Můžu na té vaší vile oči nechat? Ale těch starostí a práce, to si ani nedovedete představit. A pak dostat pryč nájemníky? Dát všechno do pořádku. Ještě, že Erich v tom bytovým družstvu, jinak nevím, jak bych to všechno zvládla. Prosím vás, nezlobte se, že se takhle ptám, ale mohla byste mi říct, kolik jste za ní dali? Naštěstí jsem ji zdědila. Dědeček ji postavil někdy před 60 lety a pak ji nechal přepsat na matku. Prosím. Jo, děkuju. S tímhle barákem už bylo trápení. Buďte ráda, že bydlíte v činžáku. Prosím vás, vy vůbec netušíte, co to je panelák. To je strašný. To je ta nová zahradnice? To je paní Nováková, dědečku. Co mi chodí dělat hlavu? Hlavu, jo. Mě taky dělali hlavu. Greta Garbo, May West, Mrs. Trocadéra, sekční šéfová Troufalíková. Jo, paní. Ty zimostrázy bude potřeba přistřihnout. Ano. Znáte firmu Dungarden? Tam bych měl kontakt. S čím obchodujou? S rybama, ale modernizují teď obchodní flotilu. No, to by bylo přesný. Lodě, vrtulníky. Tam by se naše KD10 ohromně uplatnila. No a kdyby to dopadlo, taková provize ve valutách, by nebyla k zahození, co? No tak jaká jsem? Báječná. A víš, jak se blejskneš u vás v podniku, když to vyjde? Řeknu ti. To by byl gól. Maria, co to tady je? No tady ti čouhá nějaký drát, no podívej na to. Ach, to nic. Koupíš si nový. Ten masaž, poslouchej, ten vypadá opravdu schopně. Aspoň vidíš, jak to dneska chodí. Konek se rozhoduje, víš? Konek se. Žádná práce nebo píle. Asi máš pravdu. To bych prosila. No co to je? No co blbne? No tak zakroč. Dělej něco. Co blbne? Prosím tě, jeď. Máš slenou, tak jeď. Co máš můžu?
Pane Novák. A tady jste. Pane Novák, schání vás soudu ředitel a moc se zlobil, proč nejste na svém pracovišti. Jsem tam, kde je mě potřeba. Můžete mu to klidně vyřídit. Já vím, pane Novák. Potřebovala jsem vědět, co je to útvar metodiky korelace. To má přece dneska každý moderně řízený podnik. A náš podnik to má taky? Samozřejmě. A kdo to dělá? No přece my. Vy a já. Ještě něco? A od příštího pondělka máte týdenní povinné školení o regulačních metodách. To mi tak ještě scházelo. Jistě, paní Krautštenglová. Samozřejmě, trvalo. Ano. Ano. Počkej. V půl třetí jsem u vás, jistě. Budu se těšit. Naschledanou. Karle. Nech toho. Prosím tě, nezlob. Holky ještě nespěj. No tak aspoň zavři ty dveře. To je pořád něco. Holky, únava, pejsek, migréna. A ještě ty zatracený ženský. Já nevidím. Je dobrý večer, paní Marto. Počkej. Ano, už si beru diář. Moment. Ano. Tohle není postel. To je dispečink. Ano, středa. Jistě to mi vyhovuje. A prosím vás pěkně, hlavičku si umejte sama, ano? Děkuji. Dispečink. Babi. Babi zatracený. Ano. Už teče voda, Karle? Jo, teče. Já jsem ti chtěla říct, že teď se zaměřím na tvoji kariéru. Prosím tě. O svoji kariéru se postarám sám. Máš to na ruby. Poslouchej, abys pořád neříkal, že doma musíš dělat služku. Přečti si tohle. Dobře situované rodině povede domácnost pan... No? Paní středních let? Tudy. Ne, že bych to měla zapotřebí. Já mám totiž dceru v Kanadě. Ale já se musím to je o někoho starat. Ta pračka vám dobře funguje? Ano, celkem ano. Doufám, že kupujete prací prostředky jenom v Tuzexu. Já totiž jinak neperu. Samozřejmě. A, trošku to tady těsné. No, taky nám to trvalo, než jsme si zvykli, viď, Karle? No, tady je kuchyň. Ano, kuchyňka. Jo, to roztomilý. Jo. Ježišinky, ty jsi fešák. Oni tě uvázali. No pojď k paničce, pojď. Já strašně miluju pejsky. Miluje pejsky? Co to tu smrdí? Její parfém. Bože. Ovšem kabát, jo? Ten má teda hyfy. Ale spát tady nebudu, madam. Já jsem zvyklá žít v centru. Smím vám nabídnout vermut? Když budete tak laskav. Prosím. Já mám totiž strašně nízký tlak. A jak se spolu dohodneme finančně, paní Preichingrova? No, mně tak nejde o peníze, madam. Ale já musím být mezi lidmi. Děkuji vám. Já jsem si představovala tak 1500 měsíčně. Stravu pochopitelně. A cigarety. Ale já kouřím jenom z party. Pane kolego, jak vás mohlo napadnout pustit se do toho sám? Potřebuju, aby ta mašina jela a otestovala nám KDDZ pro export. Ne, že bychom vám nedůvěřovali, ale to je přece práce pro specialisty. Myslíte, že zahraniční zájemci budou čekat, až mi z VUČ je pošlou hardwareoví specialisty? No jo. VZ už nabízí
Naše KDD zetky po celém světě. A co dodací lhuty? Srovnávací parametry? Počkejte, vy myslíte testovat naše KDD zetky systémem IDS? No samozřejmě. Uživatel má právo označit testy záručním listem výrobce počítače. Tady jsem si to přeložil ze španělštiny. Poslyšte? A proč jste nešel rovnou za mnou? Dobré jutro. Dobrý. Ilonko, já bych ti rád něco řekl. No já vím, ale ne, ale podívej, ten pán. To není vůbec nic pro tebe. Ale, snad nežárlíte. Pane vedoucí. Prosím tě, Dik, já bych mohl být tvůj táta. Co máte proti Zdenkovi? Nic. Ale pamatuj si, že si tě nikdy neveme. Víte to tak jistě? Samozřejmě. Jednak uznám díl než ty a za druhý, ženatej on už je. Cože? Zdenek je ženatej. No, nic si z toho nedělej. Být tebou pohlídnul bych se po nějakým ženichovi v cizině. Já mám tolik známých fešáků po celé Evropě. No tak, já jsem vymyslel takovou legraci. Nějakou legraci? No, podívej se, co kdyby jsi si zahrála na sekretářku téhle firmy. Okouzlující mladou dámu, která si svým šarmem podmaní každýho mužskýho. A proč? Jestli jsem ženatý nebo ne, to si přece Ilona hravě zjistí. Ale Zdenku, ty si přece říkal, že se s ní chceš rozejít. Akorát, že nevíš, jak to navlíknou. Aha, takže ty mi vlastně jako pomáháš. A co za to? Vůbec nic. Tak to nemůže být normální. No dovol. Děkuji vám. Hele, někdo přišel. Dobrý večer. Vítám vás, ruky vám. Dobrý večer. Podívejte, co on vám nic neudělá. Tak už jsem to rozjel. Pojďte. Pardon, prosím. Tak koukám, že svět je strašně malý. Pane Beznoska, co vy tady? Tady mě říkejte doktore, ale jinak jsem tady jako doma. Zdenečku? Ano. Že mi otevřeš kaviár, vy. To je skvělá myšlenka, Moničko, pardon. A taky šampaňský. Rychu. Ano. Ale, pojďme. Dobrý večer. Silencium, přátelé. Dovolte, abych vám představil manžele Novákovi. To je pan Schwarzhuber, uhlí, Cox, brikety, doktor Skřivánek, zuby, dásně, čelist. Paní Skřivánková, promovaná osvětová pracovnice. Skřivánková. Paní Schwarzhuberová, ovoce a zelenina. Vlasta, těší mě. My se přece známe. A odkud? Přece z módní přehlídky. Že? Z módních přehlídek. Jo, no. Ale tohle se dělá? Tohle se dělá? Edvarde, tohle se nedělá. Odejď, Edvarde. Ano. No, Jirka tam je. Nedáte si něco? Whisky, koňak, víno. Lebičky. Prosím, můžu zakusnit. Veselek. Žena si dneska v žádném případě nemůže dovolit být závislá na manželovi. Zcela správně. Buď si chlap dře, honí se za kariérou, až si užene infarkt a potom si klidňánko umře. A nebo se fláká, pak se s vámi rozvede kvůli nějaké mladší. Tak. A nám pak nezbyde ani ta penze. No. Ale dámy, hlavně je zdraví. Vydělat dneska prachy, to není žádný problém. Já když jsem byl v 64. roce v Japonsku, tak jsem strávil noc s gejšou. To se slovy nedá popsat. Pánové, ty věci, promiň. Šampaňské, kaviár. Představte si, že... Berte si, pánové, pokračuj. Tedy gejši jako takový
jsou naprosto bez konkurence. Naprosto. Kde pak Evropanky? Proč? Protože oni mají takový... Oni mají takový fantastický a na druhé straně to u nich vyváženo takovou... Chtěl bych to ještě někdy prožít. To chce spláchnout vizourem. Paříž je teď modní lila. A brambořík. Promiňte, prosím vás, na okamžik. Promiňte. Víš, jak jsme se společensky znemožnili? Sakra, to se zkusil tak cpát. Jak nás teď všichni pomlouvají. Ten pes mě... Mlč a nedejchej. Zadrž dech, prosím tě. Ukaž ty kalhoty. No ještě ke všemu. No podívej se na to. Te. Už je to lepší? Vážně? Tak jde. To jsem ale urvaná. Fuj, to okno, doděláme příští týden. Ale to je dobrý, ještě dva kocoury a už to bude. Ale jen to ne, to je dobrý. Určitě zas kles barometr. Ani ne. A to já cítím, to já cítím. Asi tady budu muset zůstat přes noc. Je, co máme dneska v televizi? Já, Maria! Co to bylo? Víte, tady probíjí lampička. Jo, a v koupelně se nikdo nemůže fénovat. Tam by ho to zabilo, zcela jistě. No tak to si teda jdu udělat kafe. Nebo to se mnou sekne. Maria, no, to není možný, holka zlata. Jo, na ten sporák, taky bacha. Proč? No, víte, on je totiž na zemní plyn. No a? Takovej zemní plyn, to je horší jak třaskavina. Ale zas není jedovatej. Takže otrávit se u nás nemůžete. No. Přelíváme, dámy. Ahoj tě, divochu. No tak, dědečku. Co pak je? Víte, že nesmíte pít. Jo. Počkej. Není to tam vepředu mladý Baťa? Ten je v Argentině, dědečku. Jo, on je v Argentině. Jo. A Kolben a Daněk zase nepřišli, víš? Ti se omluvili, dědečku. Jo. A co tady dělají ti lidi? Máme party, dědečku. Party. Jako za našich časů. Kdybyste někdy potřebovala pořádný uhlí nebo koks, tak mi klidně zavolejte. Ale vážně. Jo, jistě, ano. Pardon. Osud nás spojil, je? Ano. S dovolením, prosím vás, já to zkusím. Ano. No. Ta kancelář ještě není v provozu, ale ta sekretářka už tam bývá. A ona je Češka? No jistě, mladá, velice elegantní. A co bych měl já teda jako konkrétně? Dojdete tam. Představíte se, navážete kontakt. Nejradši připije fialový bols. No a já se postarám o jeho šéfa. To je jako Hansen. No a budeme je mít jako v kreštích. Paní Kunešová mi co si naznačila, věděl bych o jednom fajnovém místě. Přesně pro vás. Vážně? A co bych pro to jako měla udělat? Takovou malou protislužbu. Já bych potřeboval, kdybyste dělala na pár minut o manželku. Manželku? Ale pane doktore. Ale
Ale no na co vy hned nemyslíte? Já potřebuji jedny hloupý ženský dokázat, že... No, že jsem ženatý. Jo, takhle. Dvořák, že? Ne, Mendelssohn Bartholdy. Nádherná muzika, co? Velice mě těší Ilona Dvořáčková Dungarden. Já se omlouvám tady za ten nepořádek, ale to víte, zahajujeme až příští měsíc. Takže sorry. Vím, vím. Dovolil jsem si jenom přinést pár prospektů a nějakou maličkost. Prosím, pojďte dál. O, pardon. Je tu ta dáma od doktora Beznosky. To jste vy, miláčku. Carmen Telekyová, těší mě. Eva Nováková. Vy jste naše úplná spása, 15 let praxe. Pojďte, Borisi. Co je, nemám čas? Borisi. Borisi, to je paní Nováková, kadeřnice. Dobrý den. Ruku líbám. Boris Dembovský. Těší mě. Bude česat naše manekinky. Bávám se, že si ty buchty stejně budou dělat, co budou chtít. To nevadí. Aspoň bude mít práce. A už jste se ptala na osobním, jaký budete mít plat? Jistě. 800 hrubýho. Ale zase mě nebudete potřebovat každý den. Že? Nesmíte na mě nikde říct, že jsem vás přijela v tomhle nepořádku. Budu mlčet jako hrob. Tak na zdraví. A na dobré partnerské vztahy. Pardon. Jo, to jsi ty. Ilonko, vypadáš báječně. Ty ještě žiješ? To mě ani nepozveš dál. Co když tam někoho mám? Ach, prosím. Co sem ta ženská tak čumí? Co se ti stalo? Počkej, moment. Pojď sem. Já vůbec nejsem. Chci mluvit se svým manželem. S jakým manželem? To bude asi nějaký omyl. Ne, žádný omyl, já jsem Beznosková a vy tady máte mýho muže. Teda, že se nestydíš. Tak je to přeci pravda, ty jsi ženatej. Evo, jo, on vám to neřekl. Evo, já ti to vysvětlím. Okamžitě opustíš tuhletu místnost a tuhletu ženskou. Tak teda konec. Dámy, ovládejte se. To jde mi... Počkej doma, to jich schytáš. Jak to vypadá před lidmi? Promiňte, pro jedno kvítí slunce nesvítí. Ano. Promiňte, já přijdu někdy jindy. Ruku líbám, určitě. Ale teď my jsme přece ještě... Byla jste báječná. Kdybyste cokoliv potřebovala, jsem vám k službám. Paně. Já nežertuju. Já... Ale ne, to je nesplnitelný přání. Já poslouchám. Scháním parcelu. Už několik let. V tom případě máte ovšem štěstí. Protože já mimo jiné dělám konfiskáty nemovitostí. Prosím vás, dejte mi kolu jednu. Zrovna teď mám něco mít. Ale drahý, že jo? Ne, za úřední cenu. Vážně? To záleží na vás. Tak koho mě máte? Paní Evo, budete potřebovat stavební povolení a
půjčku. Já vám počkám do konce roku. To je přece seriózní návrh. Ale já už musím jít domů. No ne, vážně. Já vám zavolám. Platit. Ahoj. Ahoj. Hele, co bys tomu řekl, kdyby jsme si postavili vilu? Co? No podívej se, holky se za pár let vdájí. A přece jednou tadyhle v tom nebudeme bydlet 3 hodiny. No co ty na to, co? Kde jsi byla? Já jsem sehnala takovýhle místo na pár hodin. Ty jsi pila? Mám štempl v občance a to ještě není všechno, dávej pozor, jo? To není všechno, já mám možnost sehnat parcelu. Nevně. Co? No na dnešní poměry, za babku, co ty na to? No tak co tomu říkáš, Karle? No počkej, počkej, no na týden, přece budeš potřebovat 5 košil a 2 pyžama, no to teda promiň, to... Kdo ví? Kde jsi byla celý odpoledne? Ty ti to povídám. Co ti je? Podívej se. V tomhle nemůžu ani na houby. Je třeba dodržovat veškerá ustanovení ubytovacího řádu. Především je zakázáno přinášet do ubytovacích prostor jakékoliv alkoholické nápoje, s výjimkou 7-stupňového piva. Ženy, prosím pěkně, budou ubytovány v západním pseudorenesančním traktu a muži v severním pseudogotickém. Zvláště bych chtěl upozornit, že muži mají zakázaný přístup do ženského, tedy pseudorenesančního křídla a samozřejmě také naopak, že? Máme tu, prosím pěkně, dostatek společenských místností, ve kterých se můžete bohatě společensky vyžít. Pochopitelně v domácí obuvi. No, pokoje jsou dvoulůžkové a třílůžkové s pěknou vyhlídkou do zahrady. A my vám teď předáme klíče od pokojů, takže se můžete dohodnout, kdo s kým byste asi tak nejradši chtěl to. Tak, inženýrka Čertíková Andrea. Rabiňáková Dagmar. Promiňte, prosím vás. Neuměl byste mi to otevřít? Mám tam všechny doklady. Jo. Pokusím se. Je, moc vám děkuju. Prosím. Je tady Iva Volrábová. To jsem já. Volrábová Iva. Novák, těší mě. Těší mě. Naschledanou. Snad se ještě uvidíme, ne? Teplá Miriam. Hodilo by se vám to ve středu v 11? Prosím? Ticho! Dobře, a hlavičku si umejte sama. Mami, žáka jdu. Počkej. Ohrožuje spolužáka vyspaným orlem skalním. Utíkej, jak to stihneš. Ne, vy ne, promiňte. Tak se budu těšit. Naschledanou. Tady je to na Cvokhaus, že jo? Já měla jenom jedno dítě a úplně mi to stačilo. Víte, žena si musí umět najít způsob relaxace. Jinak rychle stárne. Máte milence? Milence? Co pak bych to stihla? No, jak myslíte? Ale rozhodně by vám to prospělo. Proč myslíte, že já ve svých 45 vypadám tak, jak vypadám? A výsledek rovná se 0. Čas je zkrátka neúprosný. Vyjdeme z předpokladu, že hodina má 60 minut a minuta 60 sekund. To si snad můžeme dovolit, že? A nyní si provedeme takový malý experiment. Prosím o chvilku soustředění. Tento jednoduchý program... vložíme do počítače druhé generace.
soudruhu docente, vážení frekventanti, já jsem vám to původně nechtěl říkat. Protože to je vojenské tajemství, ale teď to bude asi nutné. Totiž ten hluk. Totiž ten hluk, co to občas zaslechneme, ten pochází od proudových letadel. Tak to jsem vám chtěl. Takže my můžeme pokračovat dál. Ovšem až po svačině, soudru docente, soudružky v kuchyni by se nám zlobily. Můžu? Prosím. Tady se pořád jenom jí. Měli bychom si vymyslet nějakou lepší zábavu, co říkáte? Víte, že tady ve vesnici mají kino? Co dávají? Prožít si své peklo. Nervák, co? Sama. Tak v těchto barvách budeš světová, miláčku. Hotovo, konec. Edito, na plac. Tak, tady ji máš. No to snad není pravda. Já chtěl sportovní holku a ne nějakou nafintěnou paničku. Do tohle můžu foukat uragánem, ani se to nehne. Borisi, ovládej se! Tak já tady nemusím být. No tak, Edito. Nech Edito, mě. Jako kdybys ho neznal. Prosím tě, miláčku, měj rozum. Počkejte, já to spravím. Já jí to třeba rozpustím? Počkejte. Jděte tamhle k těm schůdkům. Vystupte si nahoru. Zvedněte trochu tu sukni? Ještě. Ještě. No, vidíte, máte hezkou nohu. Zítra s vámi cvaknu Elite Varnsdorf. Se mnou? Patnáctka, sedmnáct, devatenáctka, jednadvacítka. Kde pak mladej? To jsou třiadvacítky, mrchy, ty se nadělají kraválu. Vzduch je tady krásný. Takovej čistý. Mrcha. Vůbec bych se nedivila, kdyby se tady najednou objevila bílá paní. Bílá paní? Děvčata, nenechte se vysmát. Tady a bílá paní. To takhle na Blatný nebo na Rožmberku, ale tady. To víte, já jsem přestrašidla. Expert. My se totiž nesmíme bát kritiky. Ovšem konstrukci, fundovaně. No, ono jakdy.
No hodnej, Dani, pojď paničce. Ahoj, mami. Ahoj. Ty se učíš? To seš hodná. No, zoologii. Ahoj, mami. Ahoj. Tak mě vzali. Vážně? Vyhrála jsem ten konkurs. No vidíš. Budu uvádět úplně fantastický koncert. Počkej. Pojď sem. Dechni na mě. Z tebe je cítit pivo. No jo, zkoušeli jsme celý odpoledne a pak jsme si najednou zašli. No počkej, až přijde táta. Ten ti to zatrhne. Mě nemá nikdo co zatrhávat. Co si myslíš? Já se tady starám. Táta se kvůli tobě dře? Inženýr Anděl. Já na devítku. A vy? Já jinám. Počkejte. Myslíte takhle? Nejradši na kolena. Neobávejte, dámy, já jsem anděl, inženýr anděl. Ve zdejší kronice jsem se dočetla, že se tu zjevují duchové dvou zbrojnošů. Zámecký pán je nechal v 17. století popravit. No tady jmenovali se Srpoš a Strakoš. Protože byli nevinní, tak se zjevují celý bílý, jak padlej sníh. Velmi sugestivní, že? No, venku by se snad na tom viděla dalo, ovšem. Chtělo by to manažera. Vážení přátelé, slyšeli jste skladbu Nervy, ovlivněnou 4. a 7. proudem nového světového stylu a částečně tak i bostonskou školou. S kým se to ta holka stýká? Je to seriózní podruh? Disharmonik Nonet pokračuje temperamentní kreací Romana Wagenknechta nazvanou Běžte něco dělat! Přejeme vám mnoho pracovních úspěchů! A co nejméně pracovních úrazů! Nepůjdeme si zakouřit?
Vy musíte zítra ráno okamžitě za sekretářkou do Dungardenu koupit nějaký ten dárek, někam ji pozvat a vysvědět všechno, co se dá. Snad to zvládnu. Ale zvládnu, chápejte, my musíme být maximálně připraveni. Znát solventnost firmy, dosavadní kontrakty, prostě všechno. Hansen může přijet každým dnem a my musíme vědět, jak mu tady zpříjemnit pobyt. A to nám může říct jedině Ilona. A co? Takový detail. Jak to bude? Jak si finančně? 60% provize ve valutách vám nechám. Všechny náklady si přirozeně hradíte sám. No a nejvíc na tom vydělá ten váš tempochron. A o to vám vlastně jde, ne? No jistě. Ale to přece musí prasknout. Ničo se neboj. To, co máš říkat, to jsem ti tady napsal. A co máš dělat, to víš nejlíp sama. Nerada bych se do ničeho namočila. Hlavní je přimět Nováka, aby financoval celý Hansenův pražský pobyt. Zdůrazni, že má zájem o starožitnosti, hlavně o ikony. Ikony? Jo. To, co ve skutečnosti Hansen dostane a co si necháme my, o tom rozhodnu já. No. Hmm. Teď se pust do toho fešáka. Víš, co jsem ti slíbil? Já nevím, co tady slibuješ. Ale jestli zase něco zvoráš, tak já ti nedám už ani korunu. Kašpare! Ale má to být překvapení, tak bych vás prosil. Aha. Nikomu ani muk. Já vím. No tak, to... Tohle si tady zamluvil jeden pán. No pak jsem se o něm dočetla v Černé kronice. Je to překrásná práce. Víte, jak by paní Evičte slušel? Mhm. To je na krk nebo do pasu, nebo? No, to je Fátma, to je na krk. A kolik by to stálo? No, pro vás tak 2500, ale to je skoro zadarmo, pane Novák. Dobré odpoledne. Prosím vás, paninko, kde se mě touláte? Já jsem tady bez vás absolutně bezradná. Co to tu děláte? Přece to musím tady nějak zorganizovat, abych se tu vyznala. Každá domácnost potřebuje mít svůj řad. Prosím vás, kdo to jakže viděl skladovat koření nad sporákem? Paní Preichingrová. Já. Co to? Nováková. Dobrý den, paní Kunešová. Cože? Karel mi ho koupil. Ten nádherný, ten, co se mi tak líbil. Ale to od vás nemůžu přijmout jen tak. Já to taky nemyslím jen tak. Ilonko, potřebuju, abyste mi pomáhala. Ano. Dobře. U koho kupujete výpočetní techniku? Cože? Nic. Já už ani nevím, co říkám. Co kdybychom si někdy takhle někam spolu vyjeli? Kde budeme sami? Jen ty? A já? Tak halo! Kde jste kdo? Tak to teda nepůjde. To musíme počkat, až přijde pan Novák. Prosím vás, proč? Proč? Aby nám povolil ty šrouby. Vy to umíte, já to neumím. Tak ale... snad zatím můžeme vejít zvenku, ne? Zvenku? Dobrý večer. Ahoj, Dani. Ahoj. Ahoj, co je? Prosím tě, ani se nezouvej a běž do auťáku pro ten velký šroubovák. Proč? Preichingerová bude mít v okna. Teď? Jo. No, s hmotností jsme na tom hůř než Siemens a než IBM. Úspoře energie jsme celkem tak na stejno. Ale hlavně jsme lacinější. Teď bude záležet na PZC. Doporučoval bych orientovat se na firmu Dungarden. A proč zrovna Dungarden? Trochu jsem se informoval. Pardon.
Prosím tě, co to tady máš? Promiň, to je taková blbost. Někde zastavíme a koupím ti nový. 27 DL máme jenom v černém. Můžou být? To nevadí, beru. Prosím. Dejte mi to radši dvakrát. Kolik? To je 34 korun. Pro jistotu. Prosím. Se to rádo trhá. Naschledanou. Jaký je vlastně ten tvůj šéf? Hansen. Docela fajn. Ale ne, já myslím jako věk, titul, funkce. Záliby. Je mu něco přes 50. Potrpí si na porcelán, sklo. Sbírá starožitnosti. A hlavně ikony. Jo, a hrozně rád střílí. A kdy přijede? Teď někdy. Ty máš rád černý prádlo. Kdy ne. Kam mě to vlastně vezeš? Uvidíš. Lehni si. Proč? Lehni! Dobrý den. Zdravíčko, sousede, co tak po ránu? Ale to víte, něco jsem přivez. Jau. Něco zase odvezu. Jsou tady z geodézie, přeměřujou znova všechny pozemky. Zajděte pak na chvilku. Jasně. Pojďte, pojďte. Ten tu chyběl. Tudy se proplížíte. Vylezete na garáž a já vám otevřu okno. Prosím vás. K zemi. Jo. K zemi. Jau. Podívej se, jak vypadám. Dá se tady někde umýt? Promiň, teď bude všechno v pořádku. Šup. Hop. Šup. Šup. Můžeš mi podat, prosím tě, ručník? Takovej pruhovaný foťák. Ten? Dík. Já se stavím. Petr doprava. Lidka vlevo. Jsem, jo. Já už nemůžu, tady je barák. A ten váš podnik je solventní. Nechceš toho chvíli nechat. Geometri. No, když nejde Mohamed k hoře, musí hora k Mohamedovi. Pojďte dál. Dobrý den. Dobrý den. Kihos, jméno mé. Kihos. Já jsem si dovolil tady kavičku. Prosím. A krebrolky. No jo.
To je Ilonka, pane Kýhos. Ilonka. Dcera mý sestřenice. Má teď zkouškový období, studující, tak jsme ji nabídli, aby, no, že by to mohla eventuálně pár dnů v klidu. Tady je krásně, slečno. No. Zvládneš je hezky? Tak snad bys měl otevřít tu lahev, strýčku. Jsem diplomat. To víš, že ti neotevřu. Já taky nespím nikomu otvírat. Jsem diplomat. Teda takovej únos jsem v životě nezažila. Ty a já. Sami dva. Ale bylo to fajn, ne? Prima strejdo. Tak čau. Čau. Entschuldigung. Ich suche Herrn Ingenieur Macac. Macac. Wisst ihr Pan Hansen? Ja, ja, Hans Endmeier. Tady bude televizion, barevná, ja? Und hier bude klimatizacion, aber dann. Und hier ist unseren Diktafon. Schön, schön. Aber ich habe an Sie eine ganz andere Bitte, Fräulein. Ja. Sie sind jung und schön. Und Sie wissen gewiss sehr gut, was Liebe ist. Ich liebe Madame Elite Warnsdorf. Ich bitte Sie um Hilfe, sie zu finden. Cože, Elite? Ja, ich muss sie begegnen. A vy myslíte tohle? Jawohl, das ist Elite. Versprechen Sie mir, sie herauszufinden. Jo, vy hledáte tuhle ženskou. Ženskou? Tak to nebude problém. Hm? Kein Problem? Oh. Tak tahle parcela by mohla být vaše, paní Evo. Tamhle je sever a tady, panečku, jich. A cena? Zadarmo. 60 korun za čtvereční metr a 70 papíru, no. Říkejme tomu třeba manipulační poplatek. A jeře byste mohli stavět. A co ta podmínka? Já bych tomu neříkal podmínka, paní Evo. Když soused pozve sousedku na drink, tak na tom přece není vůbec nic špatného. Sousedku? No. Podívejte se, vy budete bydlet tady, hle, a já mám garsonku tamhle. No, teď to nemusí být najednou. Ano? Ilona Dvořáčková, je doma pan inženýr? Není. Přijel pan Hansen. No a? A zamiloval se do Zdenkový ženy. Do koho? Do Beznoskový. Ale Zdenek už je 10 let rozvedenej. Jak to? Teď mě přišel udělat scénu. Vemte si taxika a okamžitě sem přijďte. Tak pro dnešek končíme, puso. Počkejte na nás. To je ona. Kdo? No, Beznosková. Ale to je přece Nováková.
Nováková? Ne. Ale jo. Vy jste paní Nováková? No to jsem. Dobrý den. Dobrý den. Jdu za vámi. Samozřejmě, že služebně, jinak bych se neobtěžovala. A co jako? Pan viceprezident Hansen se nechává poroučet a přál by si vás poznat. Ptá se, kdyby se s vámi mohl sejít. No to mě těší. No tak kdy? Odkud máte ten šperk? Co je vám potom? A odkud máš roztržený ty punčucháče? No dovolte. Tak je to teda. Co máš s mým mužem? Už nic. Ty co? Dovolte, Zdenku! Ať mě hned pustí, ty se snědek! Nemějte si toho, au! Prosím vás, ovládejte se. Teď je to všecko, moje vina. To jsem zavinil já. Ty hajzle. Patří ti to. Evo, prosím tě, věř mi. Nic jsem s ní neměl. Pochop to, že to byl jen takovej diplomatický tah. To si povídej někomu jinému, ty jsi ševkař jako všichni mužský, ty. A co seš ty? Necháváš se fotit vzhůru nohama? Děláš manželky jiným? Pořád někde lítáš? Já lítám proto, aby jsme z toho něco měli. Než to ty lítáš za ženskýma, ty. Víš, co nás budou stát, ty dárečky pro Hansena nemín 10 000 a ty jsi možná hrdelník pro nějakou zmalovanou cochtu. Musel se mi nějak zainteresovat. Zainteresovat? Za tři dáci, ty. Nic jsem s ní neměl, ale mohl jsem. No, když snad nebude tak zlé. Vás už mám taky plný zuby. Koukejte, se pryč. Jo? Tak prosím, já tady teda být nemusím. Ne, nemusíte. Taky, že nebudu. Co si o sobě myslíte? Já tohle prosím nemám zapotřebí. Zaplať pambu, že jsem našel odvahu vás vyhodit, paní. Maloměšťáci! No vidíš, řveš, nadáváš, Prachingerová se urazila a je pryč. Prachy! Neváďte prachy! Já to hned mám zapotřebí, já potřebuji klid! Co všechno ještě musím zařídit, než přijde Hansen. Tak abys věděl, miláčku, Hansen už je tady. Jaký pak Hansen? Já chci prachy! Svý prachy! Du sagtest ihr Hans Entmeier. Und sie verstand Hansen. Das ist aber gut. Erich, wann macht's mich mit Edith bekannt? Weißt du, mein Arzt hat mir gesagt, wenn Sie die Richtige finden, dann werden Sie wieder wie ein Jüngling sein. Sicher? Und das ist die richtige Elite, das weiß ich ganz genau. Gewiss, ist schon klar. Aber das wird nicht umsonst. Ich mache alles, was du willst. Tak kdo nám zopakuje, co jsme probírali posledně? Tak třeba Mašková. Nikolaj Vasilievič Gogol prožil své dětství na Ukrajině. Již tady se tříbil jeho realismus a umění spodobnit malost různých lidiček, stejně tak i schopnost vidět je živým někdy až naturalistickým pohledem. Což nás vyvolává ještě po 150 letech smích, spojený s hlubokým satirickým účinkem a ani nevadí, že žijeme v docela jiné, daleko vyspělejší společnosti. Čověče, takhle byste neviděl ani na zvěř. Tak, tohle to je zbytečný, to máte tak na tři hony. A tu pušku si vemte jako myslivec, ne jako voják. A tohle to taky musíme spravit tak. Na, das ist er. Herr Hansen, die Ungarngesellschaft, Herr Novák, Exportabteilung Tempochron. Tak, ein Moment. Moment. Doktor Křivánek. Slyší mě. Bez doska. Hansen. Doktor. Pane Choura. Dobré ránko, pane Choura. Dobrý. Tak jsme tady. Kdo? Z Linostavu. Přece u nás víte. Poleď bych nevěděl.
Tak opakuju ještě jednou. Prosím vás, dokud se neozve zatroubení, který znamená, že celý prostor je vyklizený, nebude nikdo na nic střílet. Je to jasný? Was hat er gesagt? Nicht piff paff. Dann scheißen. Tak, Honzíku, buď opatrný. Jsou to cvoci. Tak jak jsem řekl, dokud nezatroubím, nebude nikdo střílet. Hlásili jste poruchu výtahu. Ty hraješ na kytaru? Jenom G-dur a D7. Tak ukáž. Tuhle znáš? Pamilovaná, proč chodí taková zmalovaná? Obličej jí pod pudru na nosem krásný má. Když někdy zase je odchlípnutá, je rozlícená, když rozmazané oční sníny má. Ty lot mi až kůla fér Erdland. Dovolte mi, abych připil na vaši zem. Fér Erhelsa ok Frangungar. Na vaše zdraví a úspěchy. Ok fér era vakra kvinnor. A na krásu vašich žen. Pojďme, Rozi. Co to jsem pozval? To je záloha, šéfe. Tak čau. Dobrý, ne? Kaviár? Já. Co je to za ženskou vedle toho švejdáka? Víte, že ani nevím. Zopakneme si to ještě jednou, pane vrchní. 11 piv a 11 bramboráků, jo? A s hodně česnekem, jo? Všechny vás zvu na projížďku noční Prahou. Neblbni, kapiče, když si pil. To nevadí, zavoláme jednomu kámošovi a bude to v pohodě. Počkej, teď ti seberou řidičák. Co mě, pojedeš ty? S ním teda popovídáme. To chce najít vhodnou chvíli. To bude furt jen tancovat?
bude, ale jak my budeme pískat. Dejte si kávu. Jako za našich časů. Neviděli jste mou ženu? Ne, ale před chvíli tady ještě byla. Někde. Pojď sem. Nevíte, kde je Hanzen? Kde je Hanzen? Co pak já ho hlídám? Tam teď nechoďte. Hele, odpryskni, jo. S tebou není žádná sranda. No. Pojďte to. Načekanou. Dobátko, brzy. Ještě tak na divočáka to by šlo. Tak klobu zdar. Sollte die Dame fragen, sagen Sie, dass die Ball schon geschlossen ist. Natürlich. Nebej tady toho esembáka. Tak ti pěkně naruším fasádu. Couro. Nummer 213. Was? Ich meine, dass wir hier... Im Bargen. Es ist schon geschlossen. Willst du Mark oder Dollars? Ein Moment. Elite. Prosím vás, zatkněte mě. Proč? Pro příživnictví, ale rychle, já vám to potom všechno vysvětlím. Elite, was ist los? Prosím vás. Pouhá formalita, formalité. Dáma se hned vrátí, prosím. Elite. Jménem zákona, odhoďte zbraň! Tak nám aspoň vysvětlete, co hledal váš muž Karel Novák se zbraní v ruce v reprezentační místnosti firmy Dune Garden. No, co tam hledal? Mě. Ale to tvrdí i ten Novák, soudruhu poručíku. Má milovaná, proč chodí taková zmalovaná? Nováková? Tady bezpečnost. Máme tady vaši dceru Novákovou Miroslavu, narozenou 18. května 63. Ano, ano. Přijďte si pro ní na obvodní oddělení. Ano. Puška je lovecká v Rokovnice. Lovecká. Kombinovaná. Ráže 12-16. Ráže. 12-16. Majitelem Erich Mazač.
Okamžitě mi řekni, co bylo. Nic. Nic. Jak to nic? No nic. Za koho mě máš? Když šlo do tujího, tak jsem to vzdala. Nováková Miroslava. Mirko! Já jsem se měla dostavit. A ty jsi kdo? Nováková Jaroslava. Nováková Jaroslava. Ahoj, Jarko. Jarko? Co tady děláš? No, dobrý den, já jsem se měla dostavit. Víš, jak to Mirku hodí? Vypadáš, dítě nešťastný. Jak to, nechýbej. Jak to vypadáš? Nechýbej, no, počkej. Prosím tě, uklidni se. Promiňte. Za nic nemůže. Všecko je to naše blbost. Sedni si. Hlavně tvoje. No, jistě. Jistě. Co pak nevidíš, kam jsme se až dostali s těma tvýma konexema? Ale prosím tě. Jsme zašitý? Karle. Milost, paní. Zašitý? Karle, prosím tě. Celá naše rodina? Tak jo. Budeme sedět? A ticho tady bude. Promiňte, soudru poručíku. Soudru poručíku, prosím vás, jak to bude s náma jako dál? Já mám totiž ráno důležitý obchodní jednání v hotelu Metropol. To se ještě uvidí. Karle! Prosím tě, vzpamatuj se. Když dáš Hanzenovi něco najevo, tak... Já vím, co mám dělat. Prosím tě. Karle! Elice! Wo waren Sie? Ich habe an Sie die ganze Nacht gewartet. No konečně, už jsme mysleli, že nepřijdete. Měl jste pravdu, jednání s firmou Dungarden vypadá velmi nadějně. Kde pak je pan Hansen? Tamhle stojí s ředitelem naší PZ-ky. Tože je Hansen? Ten plešatej páprda? Já myslím, že se znáte, ne? Ne. Pardon. Auf der Karlstein fahren mit meinem Mann. Ja? Prosím tě, nestrapňuj se. To není žádnej Hansen. Ty taky patříš těm lumpům, viď? Entschuldigen Sie. Schade. Uvědom si, že bez mě by ta vaše vila spadla. Všechno jsem tady opravil, zrenovoval těmadle rukama. To bylo taky to jediné, co jsem o tebe mohla potřebovat. Moniko, prosím tě, táhni! Sáda, buď rozumná. Packa jeden přiblblej! Táhni! Neházej to! A zkus se živit těma svýma pitovejma intrikama! Au! Já ti varuju, mama dukáta. Já ti ještě ukážu, kde jsem. Jsem diplomat. Tak holky, ode dneška to beru do rukou já. La-a-i, la-a-i, la-a-i.